Prima uvádí Gormiti, vládci přírody. Lukas ze Zelena. Tohle není chodník. To je školní chráněná přírodní rezervace. Je to zahrada. Není to zahrada, jsou to ty stromy. Vrabec skvrnitý, je to vlčí mák. Kámo, vlčí mládě? Kde? Ne vlčí mládě, vlčí mák. Oficiální květina města. Tohle je o kytkách? Ne, je to o respektu k přírodě. Takže žádné vlčí mládě? Žádné mládě. Ne. Hele, chápete snad, že z tohohle nevzejde vůbec nic dobrého, ne? Co tím myslíš? Myslím, že se do toho zase úplně lukasovsky ponoří. A je. Co to dělá? Jak otravné. Co se to tady děje? Jak se mám asi dostat domů, když tady blokuješ zkratku? Tak jdi po chodníku. Trochu delší procházka je dobrá pro tvé zdraví. Věděli jste, že tato zahrada je domovem vrabce skvrnitého? Hahaha, no jasně. Hej! To bylo afaus. Už jste skončili vy dva? Musíš být opatrný, Legouši. Místní děti nejsou moc zvyklé na mluvící ještěrky z jiné dimenze. Jo, no, o té jiné dimenzi. Potíže v Gormu? Byl bych snad tady, kdyby nebyly potíže? A to musí být zrovna v úterý. Proč? Co je v úterý? Cukrářský den. Tohle by mělo vyjít. Cože? Ahoj synu. Našel jsem mě po hlavu zapadlého v ohromné hromadě borůvkových sušenek, ale neviděl jsi náhodou prášek do pečiva? Ne, tady není. Už si ho asi spotřeboval. Ahoj tati. Jdeš do krámu? Ano, zdá se, že mi došel prášek do pečiva. Skvělý. Údolí osudů bylo napadeno bombosem plamenovrhem. Jeho ohnivé řádění způsobilo puklinu v atmosféře a zapálilo jeden sklad v Neřešíně. No jo, u přístavu, bylo to ve zprávách. Ty jsi koukala na zprávy? Chtěla jsem se dívat na Top Star magazín, ale celé zprávy byly o dobrý den, oheň pohltil přístav. Vaším úkolem bude vypátrat, o co bombosovi jde a zastavit ho. Živly! Země! Voda! Les! Vzduch! Odhodlal na strážce a posadil na svůj trůn! A strážce mě... Vzduch! To jsi ty, kočko? Jessico?
Strávil jsem celou sobotu studiem gormitích zaříkávacích pergamenů. Kde byla ona? Na sobotním speciálu manikúry. Strážce musí mít pěkné nehty. Zásah. Tak, kluci, podle knihy cest byste měli být v údolí osudů. Nějaká stopa po Bombosovi? Myslím, že ano. Tak jdeme zesílit a sejmout Bombosa. Počkej, vidíte to? Ty! Kdo, já? Ne, ty, blázne, našli jsme ho! Mimetikus, lesní gormit. Lavio. Já věděl, že když spálíme dost lesa, že tě vykouřím. A tady Bombos ví, jak se má správně pálit. Pro vás cokoliv, můj pane. Lavion? Vypadá dost surově. Podívám se do knih, ale nejdřív potřebujeme dostat vaše síly na nejvyšší záři. Vidím, že se pamatuješ na svého starého přítele Laviona. Ačkoliv by bylo těžké zapomenout na tak urozený vzhled, podívej se na mě z profilu. Velmi majestátní, že? Tentokrát ne. Bombosi, ten svitek. Spál ho. Jak si přejete, pane? Nech mě ho spálit. Ne, já ho chci spálit. Ticho, všichni ho spálíme. Zamítnuto. Ty si troufáš stavět se proti vůli Laviona? Jo, to my už tak děláváme. Můžete se rozzářit. Síly moře. Moc kamene. Energie lesa. Tak dobře, Šeredo. Buď budeš hodný, nebo si nás nepřej. Šeredo? Šeredo? Jejda, to si neměl říkat. Zřejmě mi tato ohavná ryba závidí moji krásu. Haló? Síly moře. Ajej, tenhle se tak naštval, až se z něj páří. Lávomuž? Lavátor? Lavion, mám to! Nejsem jenom krásný, jsem také svižný. Vypadá to, že tenhle Lavion se už dlouho nezapojil do hry. Legenda praví, že lesní gormiti použili nějaké pergamenové zaříkadlo, aby prokleli Laviona asi tak na 100 let. To musí být Mimetikus. Teď se Lavion postará o svou pomstu. Jaká to musí být podsta bojovat proti Lavionovu mocnému klepetu? No jasně, to mi bude nejvíc chybět, až ti Mimetikus zase vyžene. Myslel jsem, že to zvládnu, ale nemohu. Nemohu si tím projít znovu. Cože? Mimetikusy? Tenhle trik se ti bude líbit. Je to Lavionův originál. Říká mu obří štímačka. Nechceš pomoct? Lukasi, ne! Nedělej to!
Ale já jsem z lesa. Můžu použít tento svitek a ukončit to celé hned teď. Kouzla lesů, stromů a strání. Otevřte bránu a splňte má přání. Znovu ne, znovu ne! Vydrž! Ty jo. Totální masivní magický hrot ve vašem okolí. Co se tam stalo? Lukas jen předvedl, co umí. Jak se cítíš? Jsi v pořádku? Myslím, že ano. Jo, naprosto v pořádku. Ale co se stalo s mimetikem? Připlanetá Gormu! Lukasi, nemůžeš jen tak použít kouzlo, aniž bys ho předtím vyčistil u strážce. Klídek, zachránil jsem nás. S magickou vlnou, která nám málem rozlomila krystaly. To kouzlo fungovalo. Proč myslíš, že se ho Mimetikus tak bál použít? Kdo ví? Důležité je, že Lavion a Bombos jsou pryč a naše světy jsou opět v bezpečí. Správně? No to jo, ale co když se ti v tom procesu něco stalo? Co když... Náš kamarád Lukas je v pohodě. Můžete trávit zbytek této hodiny vstřebáváním dnešní látky. Ohoho. Ty jsi zase dupal přes školní zahradu, že jo? No a co kdyby jo? Vrabec skvrnitý potřebuje také mít bezpečný domov, víš? Co děláš po škole? Au! Co to děláš? No, jen, že tvoje... Hele lidi, prohrál jsi souboj s fíkusem? Au! Ty taky? Vrabci skvrnití. Lukasi, počkej! Promiň, Omlouvám se. to je moje chyba. Tio, máš bombanový účes. Můj nový? Teda, jako nošení příčesku je divný, ale když to nosíš ty, tak to musí být v módě, ne? To je můj nový styl. Někud je velice nový. Už musím jít. To neuděláš. Hej! Na co tak zíráš? Šílený ekologista! Počkej, Ajku, to je v pohodě, já... Lukasi? Možná nějaká dobrá hydratace? Kámo, z tebe je Gormit! Řekni mi, co ještě nevím. Musíme tě dostat zpátky na základnu. Možná, že Legouš něco... Neměli byste být ve třídě. My jsme teda... Myslí, že jsme zrovna na schůzi pro zkrášlení kampusu. Jasně, snažíme se odvést tento červotočem sežraný starý kmen. Hele, Alergie? Děti. Není divu, že se Mimetikus tak bál přečíst ten svítek. Věděl, že to bude mít zpětnou vazbu. Jo, to, že ta ještěrka umí mluvit, neznamená, že bude mluvit smysluplně. Podívejte, staré svitky mají své mouchy. Když se tady stromovou pokoušel otevřít portál, něco z nich zastáhlo i jeho. Zpětná vazba. To je něco jako když ti zůstane tužidlo na vlasy na rukou? Kdybych si nechal někdy narůst vlasy, dám ti vědět. Část jeho podstaty se nechala vcucnout do toho portálu a ten vyhodil jeho tělo zpět. nejenže se stávám svým supergormitem, ale taky pouštím pořád kořeny jako opravdový strom. Jak zařídíme, aby se Lukas nestal opravdovým stromem? No, kromě neuvěřitelného množství štěstí budete potřebovat dvě věci. Jedna, ten svitek.
A 2. Budete potřebovat tohle. Moje planetka vstřebá chybějící částice v portálu. Podívej se, co už to kouzlo s tebou udělalo. Nebuď hrdina, Lukasi. Nemůžeš číst ten pergament znova. Musí být i jiná cesta. Poslechni své přátele. Mimetiku! Já jsem také zakořenil jako pravý strom, když jsem zaklel před 100 lety Laviona. Dlouhých 80 let jsem stál a čekal na zpětnou vazbu, až jsem skoro schnil. Pak jsem zase mohl chodit jako godík. Nikdy jsem se úplně nezotavil. Dodnes jsem pouhým stínem mého pravého já. Hele lidi, dělala jsem malý průzkum ohledně té pukliny. Neřeším nebyl jediným místem, které zasáhly ty podivné ohně. Klídek! Lavion a jeho kamarád jsou teď uvězněni v portálu. Postarejte se o to, ať to tak zůstane. Kdyby zase začali řádit, mohli bychom tady mít globální ohnivou bouři. Jsi si jistý, že zvládneš přítomnost Laviona a Bombose v tom portálu? Když ty se postaráš o působení toho kouzla, tak my se postaráme o ty šašky. Lukasi? Lukasi? Lukasi, ne! Ne! Zadrž! Co teď? Co budeme dělat? Já přečtu ten prokletý svitek, což jsem měl udělat už předtím. Odmítl si přečíst ten svitek předtím, tak proč ho chceš číst teď? Váš kamarád byl natolik statečný, že obětoval svůj život za můj. Jsem vázán ctí oplatit mu laskavost. Kouzla lesů, stromů a strání, otevřte bránu a splňte má přání. Teď už je to jenom na nás. Co jsi říkal? Opla, máš babu. No jasně, ty musíš být poctěn strávit věčnost se mnou, Lavionem, pánem teroru. Představ si ty příběhy, které budeš moct vyprávět. Ale co já? Já tu trčím s tebou s jednoduchým nickou. Proč prostě neutečeme, jako si utekl minule? Protože minule si mě ty odsud vysvobodil. A to by ti asi teď moc dobře nešlo, když jsi tady chycený se mnou, no? No, možná to půjde někomu jinému. Nikdo jiný neví, že jsme tady a nikdo jiný nebude otevírat portál. Takže takhle vypadá věčné prokletí. Jdeme na to, než se tihle dva pokusí uprchnout. Jazz? Čas na září. Síly moře! Moc kamene! Hele, Toby, funguje to. Bombosi, čas na trochu teplíčka. Planetka! Co to tady máme? Něco, co by se krásně dalo rozbít. Toby! To je pro mě skvělé nasvícení, že jo? S těmi plameny vypadám mimořádně zle. Toby! Tentokrát uniknu a sežehnu celé údolí na uhel. A ve prostřed té pustiny obří uhelná socha, to budu já. To je samé, já s tebou. Hlavy vzhůru. Cože? Ne. Tak, Lavione, vidím, že ses rozhodl to tu zapíchnout. To bylo dobrý. Jo, a Toby,
Hopla, máš babu. Počkejte, kam jdete? Nemůžete mě tu nechat. Já jsem Lavion! Lavion! Doufejme, že to bude fungovat. Lukasi! Děkuji vám. Lukasi, tohle musíš vidět. Co je to s tebou? Měníš se v nějakého šíleného ekologistu? Šílený ekologista. Šílený ekologista. Všichni na této škole jsou úplně mimo. Na českém znění spolupracovali Josef Pejchal, Ladislav Špiner, Zdeněk Rumpík, Stanislav Lehký, Petra Tenorová, Kristýna Jelínková, Alena Kašová, Oldřich Vajsar, Marcela Bártová a Petr Dohnal. Českou verzi vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře v roce 2010.